chlape, přeji vám krásné dobré ráno jménem všech, co jsou tady vepředu. Jedná se o první oficiální mediální den nejlepší české golfistky současnosti, historie, doufáme, že i budoucnosti, slečny Kláry Spilkové. Kláko, kolik turnajů teda budeš absolvovat letos? Zatím mám v plánu 20 turnajů, okolo 20 turnajů, ještě to není úplně jasný. Už jste si s Anetou vyzkoušeli, jak vám to na hřišti bude klapat? S Anetou jsme byli párkrát hrát na golfovém hřišti z Brasla. Moc nám to šlo, moc se nám to líbilo. Anetě to moc šlo, takže já si myslím, že to bude úplně super. A ještě poslední kontrolní před prvním turnajem je zítra. Pavlíku, ty seš trenérem Kláry Spilkové už dlouho a teď se dostává do úplně jiného levelu hraní a pravděpodobně i tvého trénování. Jak se ty jako trenér na Kláru teďka v této úrovni připravuješ? Já myslím, že tam není žádný rozdíl, když trénujete amatérského hráče nebo profesionálního. Je opravdu ten vztah s tím hráčem a s tím trenérem si byl vyhovující a pak se to řeší podle toho, jak ta hráčka hraje. Smekal ČTK, dobrý den. Otázka na Kláru, která asi taky musí padnout. S jakými ambicemi teda budete vstupovat do týtu? Jak to máte nastavení, co se týče cílů? Na sezónu se strašně těším, nemůžu se dočkat. Do každého kola a do každého turnaje půjdu s tím, že chci vyhrát a že chci hrát co nejlíp. Jako to myslím si, že máte ostatně vy všichni, kdo hrajete golf, vždycky u každý rány, u každý osmnáctky, u každého turnaje chcete zahrát co nejlíp a umístit se co nejlíp. Takže já si myslím, že budu se snažit hrát co nejlíp. Kláro, kolik kromě tálů, kolik hřiště znáš z toho kalendáře osobně? Hřiště znám na Zbraslavy a v Tálích a to je všechno. Ale myslím si, že to bude úplně super, takže jsem vůbec ráda, že aspoň tady ty dvě hřiště znám. Kláro, na tom turnaji v Francii, neviděl jsi, že by si třeba kolegyně trošku omrkávali, jak vypadá nejmladší účastnice Ladies European Tour v historii? Cítil jsi nějakou zvýšený zájem o vlastní osobu? Abych pravdu řekla, tak já jsem se tam cítila úplně jak doma, protože mi to přišlo úplně jako každý turnaj a neřekla bych, že by si mě tam někdo omrkával. Možná tam se asi omrkávají všichni navzájem, takže já jsem někoho omrkávala, oni mě omrkávali, protože je to přece jenom pro mě nový. Ale cítila jsem se tam jako doma, jako na normálním turnaji a hrozně mi to vyhovovalo. Aneto, prosím vás pěkně, vaše úloha je nejenom kedík a nejenom manažer a nejenom asistent Kláry Spilkové, ale taky, jestli jsem dobře porozuměl, tiskový mluvčí společnosti Klára Spilková CZ. Jak to všechno stihnete? No tak všechno zatím funguje celkem fajn, nemáme zatím žádný problém, takže já si myslím, že to takhle, když to takhle bude dál, tak to bude úplně perfektní. Tyhle ty věci se všechny skloubit dají, na těch turnajích budu Kláře kydit, pak když budu tady, tak vlastně budu obsluhovat teda ten styk z médií a všechno se to teda skloubit rozhodně dá. Kláro, řekla jste, že chcete odehrát 20 turnajů letos. Je některý, na který se extra těšíte a proč? Těším se určitě na ten první, protože to bude můj plně první. Ale hlavně se těším na Evian Masters, které ještě úplně není jasné, ale doufám, že se tam dostanu, tak to by bylo úplně super. Tak to proč? Je to, že to je ten nejšpičkovější turnaj, renomé, všechno? Nebo má nějakou pro vás zvláštní atmosféru? Já jsem se tam byla podívat s mým tátou před 4 lety a mně se to tak líbilo, já jsem si tam odteď přivezla cover, nosila jsem ho na tom bagu, abych si to jako připomínala, že se tam prostě jednou dostanu a že tam budu hrát. Takový růžový samozřejmě, jsem jen Masters. Takže vždycky jsem si hrozně přála tam hrát a hraje tam nejlepších 70 hráček podle žebříčku, takže to je určitě ta světovýho, takže to je určitě ta nejlepší špička na celém světě. Takže to,
téměř technicky není úplně realizovatelné, proto jednáme ze společností Denon, což je vlastník značky Evian, aby nám pro Kláru dali divokou kartu. Tak já na mou duši poslední dotaz, ještě teda Klárko samozřejmě přiučí, aby se snad ten Evian Master dostala a slibuju, že když tam budeš hrát, tak my za tebou přijedeme. A poslední dotaz je na Alana Babického. Alane, vy máte jako Ingolf první velký úlovek Kláru Spilkovou, máte ve svém hráčku ještě další hráče této země? Nebo v zahraničí? V zahraničí máme, to si zatím nechám pro sebe, uvažuji o jedné Švédce a o jednom Španělovi, který už je poměrně vysoce postavený, ale myslím, že to ty jednání budou probíhat tento rok a pokud někdy, tak začneme příští rok. Já jsem chtěla říct ještě k tomu Event Master, samozřejmě, když do té doby, což je do července, vyhraju nějaký turnaj, tak tu kartu mám samozřejmě jasnou, že jo? Takže se budu snažit vyhrát nějaký turnaj i kvůli tady tomu turnaji. Čínekonec Goldé čest. Já nevím, jestli mám správné informace, ale bývalo zvykem, že na Ladies European Tour vždycky nová hráčka a členka měla přidělenou jakousi mentorku, rádkyni z řad těch už etablovaných hráček. Tak jestli je tomu i v tomto případě, a samozřejmě pokud tak ano, tak kdo to je? Máme tři dotazy, tři požadavky nebo nabídky, kdo by to mohl být. Mě psali za Ladies European Tour, hned jak jsem uhrála tu kartu, tak mi psali o tady těch mentorech, který by mi mohli pomoct, takže to funguje úplně super a můžu se zeptat na cokoliv potřebuju a na cokoliv chci ohledně té Ladies European Tour, kdybych nevěděla, takže to jsem docela koukala, protože jsem tady to vůbec nevěděla a myslím si, že to je úplně super. Takže Klára má poslední slovo. Tak myslím si, že se tady s vámi ještě dneska uvidím, ale děkuju, že jste zatím přišli.